Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Deskovek s Martinem a Pájou. Ahoj. Dneska jsme si pro vás připravili hru jménem Ostrov koček od společnosti Mindog. Hra je pro jednoho až čtyři hráče. To hrací doba je tak hodinka až hodinka a půl. A doporučený věk je 8 a výš. Hlavně je tato hra speciálně dělaná pro všechny milovníky koček. Protože pokud máte doma kočku a umístíte ji sem, tak budete mít morální podporu po dobu celé. Tak jako každá hra tato potřebuje svoje pravidla. Co mě teda zaujalo a upozornilo mě na to tady Pája, že tady máte takhle na počátku QR kód, díky kterému se vlastně můžete koukat na video, kde vám bude někdo rovnou vysvětlovat záludnosti a zákeřnosti této hry, moc jich tam není. A nebo tady máte takhle krátký, zkrácený pravidla, stačí vám na to, abyste si zahráli. Tak, pravidla odhodíme, protože máme Páju, naší chodící encyklopedii. A Pájo, tohle je teda všechno, co potřebujeme. Jestli jsem to pochopil, tak zachraňujeme kočky. Přesně, jako vlastně úvodní příběh je to, že tady máš ostrov koček a tady je vlétová lodička. To je vlastně takový pirát, který jde zničit ten ostrov koček a ty máš 5 dní na to je zachránit a odsunout je skrz tvojí loď pryč. Takže tohle s tou krásnou, když to takhle vlastně dám, tohle s tou krásnou lodí odsouvám kočky. Přesně, každý hráč dostane svoji lodičku, to je tahleta deska. Tohle je ostrov ukazující vlastně počty dnů. Jasný. Každý hráč si zvolí na začátku svoji barvu kočičky. Jsou fakt jako hezky propracované. Má se to umístit vlastně podle pořadí hráčů, protože v začátku je asi v prvním nebo v tom prvním dnu to je jedno. Ale ten hráč, co začíná, je vždycky jakoby na vrcholu toho ostrova a ostatní jsou dole. Takže to vlastně určuje takový to pořadí. V průběhu hry se pořadí mění. A teď mi řekni, prosím tě, co tady ten Tetris? Že tady máte takovýhle pytlíček, kterým jsou naházeny všechny tyhle ty věci. Tyhle ty vlastně kočky ty potom vysvětlím, ale tyhle ty veškerý barevné kočky, co mají určenou barvu, se hodí do sáčku. S tím, že z začátku hry si připravíš ostrov, svoji desku, každý má svůj pevný košík. A z levý i z pravý strany se dá vyhrabe 6 těch koček, nebo po případě těch pokladů, ty tam musí být taky, jsem zapomněla. A z levé strany ostrova, jestli si pamatuju dobře, tak za každou kočku jsou vykoupení 3 ryb. A z pravé strany vykupuješ kočku za 5 ryb. Takže každá strana ostrova má i svoji hodnotu. Ja, takže já na základě toho, na které straně ostrova svou platím těmahle s těma krásnýma rybičkama za to, abych dostal kočku na loď a tady ve co ti převážím. Vlastně je to tak. Ale vlastně tady máš potom ještě karty. Když máš vlastně připravený sáček, ostrov, už vylosovaný, na každé straně má být 6 koček. O to tam je upravený, že když vás je 4, tak i 11 koček dohromady. O to tam je přímo v těch pravidlech. Každý do začátku hry dostane 20 rybiček. Tady jsou 3 rybičky, tady je 1 rybička, ale prostě musí být dohromady 20 rybek. Může si to i směňovat během hry. A potom jsou tady takové krásné karty. Každý vlastně dostane 7 karet, jsme si dali. 2 si necháš jakýkoliv budeš chtít. Ať to nevidím, položíš a celý balíček posouváš dál. Vlastně všichni svůj balíček odevzdají se dalšímu. Tomu se říká draftování. Tomáš, i draftuješ. Zase si odložíš 2, pošle se, takže se ti to vlastně stenčuje. Vyberu si zase 2 a takhle celý, až ti vlastně se vyměníš, dá se říct, celý balíček karet. Super. Tím vlastně první fáze skončila. Potom začíná to, že budeš plnit úkoly z těch karet. Aha. Máš tam vlastně různý, máš veřejný úkol, máš soukromý úkol. Veřejný úkol, když máš, to je takovejhle, tak se položí veřejně na stůl, někam v ostrovu, my máme zrovna malý stoleček. Ale když je veřejný a ty máš tu veřejnou, si vybereš barvu jakýkoliv kočky, nemusíš mít tu svoji, co máš tady vybranou na ostrově, tak já si vyberu modrou. Tak, další potom, mám doberte 2 karty, dobře, takže prostě plníš veškerý ty. Je fáze toho prostě, že se plní to, co je na těch kartách. Přesně. Teď mě zajímá, tato to mě zajímá nejvíc, protože já sám mám hrozně rád kočky. Úplně je zbožňuju, furt mám doma nějaký a furt se kvůli ním nemůžu vyspat. Ale tady je máme zachraňovat. Já chci zachránit nějakou kočku. K tomu je dobrý takovýhle zelený kartičky. Ale já jsem měl, počkej. Já jsem měl tady takhle. Taková malá finta. Máš na tom košíky. Ty první vezmu teda boty, ty ti určují právě pořadí těch hráčů, takže to je takzvaná rychlost hráče. Aha. Když máš tam, nevím,
mám 3 body, měla bych ještě to 4 body. Kdybys měl jenom ty 3, tak já se posunu, že začínám zase v dalším dnu. To je, jak jsem ti říkala, že se mění ty pořadí. Rozumím. Druhý, košíky, velice důležitá věc. Mám pevný košík, mám určitý ten počet ryb. Za každou kočku se platí. Využiju košík, zaplatím si kočku, vezmu si jakoukoliv, zase si beru buď to levnější variantu, dražší variantu, je na mě. Mám kočku, košík je použitý, odhodím kartu. A první kočku, co mám, můžu dát vlastně v jakýkoliv sekci svý lodi. Mm-hmm. Ale pozor, už potom další kočku, co si koupím, musí navazovat pořád na to. Už ji nemůžu použít libovolně. Musí navazovat i barvou? Nemusí. Och, to musí dobrý. Jenom vlastně se dotýkat. Takže můžeš tam mít 3 barvy. Super. Tak to máš záchranu kočky, jak ji zachránit. Zachráníme kočky, předpokládám, že jakmile je naplněná kapacita lodi, tak prostě už tam žádnou další kočku nedáš, nemůžeš už žádnou další zachraňovat. Tak a blížíme se teda k závěrečnému kolu, a to jsou vzácné objekty, ošaksové a poklady. To je ošaksová kočka, to je taková žolíková kočka. Na to musíš mít kartičku, aby tě vyzvala, že si můžeš odkoupit. Ale to je taková úžasná kočka, co mění barvy. Takže ty, když ji máš, dejme tomu, dáš si a učíš si jakoukoliv zase barvu. A dáš to na to. Potom ke konci hry to má docela důležitou roli, jak tohle ta kartička s tou barvou kočky, tak i ta ošaksová. Potom máš vlastně ty poklady, zase máš na tu kartičku, může si to odkoupit a zase se to používá to samý jako kočka, ale musí se to pořád dotýkat ty dílky na svoji loď. To jsou vlastně vzácné objevy, to je ten poslední, vlastně pátý krok z toho jednoho dne. S tím, že ten den se ukončuje to, že už člověk nemá ryby, nebo už nechce hrát, odhodí vlastně karty, může si další karty nechat do dalšího dne. A výborně, takže se dej přinášet, super. Takže předpokládám, že takhle proběhne všech 5 dnů. Přesně. A pak se celá ta hra nějakým způsobem vyhodnotí, kde bude nějaký počítání bodů za posazení kočky, za barvy koček, za poklady, za použití karet a tak dále. Vlastně, krysy ti odečítají, když nemáš obsazenou sekci, protože ta loď se dělí na sekce, tak máš zase minusový body, ale pozor, když jako v té sekci máš jenom aspoň jeden čtvereček obsazený, už se to počítá jako obsazený a tady máš takový jakoby pomocníka. Výborně. Kočičí rodina, to je to, že když máš stejnou barvu kočky, nepočítá se jedna kočka modrá, ale musíš mít takhle, máme jednu rodinku už udělanou. Já. Přesně, máme druhou. Tady mám druhou, tady mám červenou rodinku. Musí se plně dotýkat, nejenom rohama, ale prostě plně. A takhle se to všechno napočítá vlastně, a kdo má nejvíc bodů, vyhrává. Super, slyšeli se to. Takže o co nám jde? Jde nám o to zachránit kočky, dostat je na loď, poskládat je do určitýho pořadí, v různém pořadí, nějak je seskupit, dát tam poklady, nějakou super kočku a pak si spočítáte body. Krásná, zajímavá, záživná. Tak jsem bohužel zase na konci dnešního dílu. Ostrov koček mě teda zaujal, velmi se mi to líbilo, jak propracování, tak systém hry. Věřím tomu, že tohle to bude teď moje víkendová zábava. Děkujeme, Bájo. Není zač. A budeme se těšit zase někdy příště. Ahoj.